úplně na piču, že nepůjde položit maják, tyjo. Tak ještě jsi nám to řekl, my nebudeme pičovat. To je daleko, ale to je jedno. No Drago, pojď, pojď, pojď. Toť. Budu mrtvý, než tam dopadnu, vole, ti říkám. Ale prosím tě. Nekec, já jsem doležel. Už jede, na střed, už jede. Dostaneš asi metal, vole. To je jenom mečko, ne? Pravá, pravá vám jde. Ne, pravá je to živagu. Do prdele, ten granát byl dobrý jako. No, no, živagu, no. A padá už. Už je odločený, pravá. A zprava padaj, hodně. Nebo ze středu, prvná. Co, co, co? Máš ho na střeše. No já jsem pod střechou, do prdele. Já myslím, že jsi se mnou na střeše. Sikr, padák, pochal. A. Sekra jsem sundal, ale máš a jsou v zádech, jo? Na Bčku jsou v zádech. Maják down. Hele, vám Bčko. Gyberky. Toho. Levá strana jdou na střechu. Ty vole, všichni hráči ty vole, o 2 metry. No, všichni to bé, no. Nemaj maják. Zkus to chytit. To půjde. Trade mi někdo. Mám to chycený, ale nemůžu se koukat do zadu. Mě dostal. Jdou, tunelem, jsou tam. Tunelem jdou dva. Po levý straně tunelem. Jdou na střechu možná. Na střeše Saker. Rokoměstný pízdek. Ještě další na střeše. Před bečkem. Na snipe. A padáky na to Bčko nahoru, čůstky. Levá tunel. Padák levo jde to padák. Kurde, došlo mi. Je tam. Levá, padá vám dozad. Ty vole, Dorf. Dorf levý záda za Bčkem. Jsou Mko muž. No, Gyberky dostal, je tam u Mko muž. Padá vám dozad. Do levej strany tunelu, ono čarec. No jo, jsou tam u toho tři. Vypole, je plno škoda, že byl otočený ten sekr. Vypole. Ještě, že mu ten maják nešel položit, vole. Ten dor, to je taková špína, vole, s tím acečkem. Ježiš, sorry. Ty vole, Dorf jistě zna ještě baterky, tak jo, vole. Nepůjdu. Držím to. Asi to držíme všichni, že jo? Padej. Střechu musíme mít. Jo. Někdo musí zůstat dole. Ještě tam je ruláčko se zpátky. Ničili maják. Máš šest kilometrů mi vepředu. Pravá strana 4. Pravá. Jo. Gip zprava na A. Jo. Čili napravo. To bylo úplně napravo, bacha. Proti šikovci. No, to je na maják. Živago je napravo a dal maják. Napravo. Polku Ačko. A dozad. Dobrý, Gyberkole. Dozad. V zádech pravo. Mrtvej, živáko. Super. Ale dal tam maják, jo? Pravo vepředu, máte jednoho. Dal tady někde maják. Padák na střechu. Spad pod střechu, týpek. Pod bečkou. Hele, je uáčko. Prtve uáčka, živáko. Tečka, on zabíhne. Padáky. Já slyším to maják, tady je. Maják minus. Ačkem, nalepte na polky na Ačku. Napravo maják minus. Ale Saker je u Mku, u Ačka. Padají vám dozad zas, levá strana, do tunelu, na do našeho rešku. Mali je tam tebe. Jsou tam dva u Ačka. U Ačka, má tady maják. Zabírá. Na Bčku mě dostal nahoře. Moc lidí, vole, moc. Když tam rák, se tam narodili, jsou tři už v té místnosti u Ačka. Jsou nad Bčkem. Mhm. Pak jsou tam to. Ty vole, ještě tam živáko za tou levou bednou. Ty vole. Mamo. Dorf zapůjde. Vypínám. Vypínaj, koukám ti předek tunelu. No, přebyl si první. No, mají maják někde vlevo. Bčka, padáky na střechu Bčka, jo? Vlevo maják, zase maják. Bčku spadl padák na střeše. Pravá. Tam je jenom jeden, no, tam jich spadlo víc na tu střechu. Pravá dva, mrtvý,
Jeden, jo, jeden, ještě tam. Jeden. Mrtvý, mrtvý. Super. Vůbec ne. Ještě tam jsou. Ještě tam jsou na pravý straně. A mají tam maják. Roko, je u Ačka. Hej, vole, kdyby je u Ačka plentí. U Ačku. Na Ačku plentí. Bečku, Bečku spadnilé. Nemáme maják. Živago přistal na Bečkové střeše asi, jo? Je u Bečka, budem plentit. Nalevo maják minus. Hazím tam granát, nechodí tam. Maják mají dal. Ty krávo, toho od majáku. Piče, já jsem se netrefil. Defujte to. Nelejte ty vole. Ne, tady je rovně, Saker, Saker tam. Je tam ještě jeden, Gibir. Potřebujeme mít střechu. Je, bacha, bacha, granát. Potřebujeme si krajit padáky na střeše. Oživuju se, uba, ua. Jsou pořád vevnitř. Jo, jo. Granáty, ne? Pořád je v tom Ačku. Bčko všichni na Ačku. Máme na střeše. Levá, levá střecha, potřebuji tady pomoct asi. Levá střecha, vidíte? Ameli, nevidím tam nikoho. No, tam mám tady týka s barikádou, 100%. Viděl jsem ho tam proběhnout. To víš, že tam ukazuje hlavu místama. Na střeše, levá. Je mrtvej. Přijeli tam autem, vole. Přímo na střeše. Co to je levá, levá, levá. Vím prostě, když někoho vidím, vole. Třeba se ketu. Padák levá, někam. Levá, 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 ty školka, levá. Nápoje. Jsou vlevo za plotem. Je vlevo na vršku. Vlevo, vlevo tři, úplně. Vy bude vlevo od té budovy vršek, strán. 13 kredit, 12, vlevo, 3. Pou, za náma už jsou, za náma, jde nahoru na střechu. Máš ho tam. Jde mě dál, to je pustý. Předek, předek před B, 20 metrů před B. Tady máte na střeše. Dobrý. 9 kreditů, kluci, pojďte. Kurva. Za Bčkem máš. Je tam Ševáko vlevo za levá. Barikádou dole. Mamo, mamo. Tak Bčku už. Zapíná. Zapíná. Ty vole. Ty vole, do prdele. Vyklad. Zapínám. Mohli oběhnout. Jsou zepředu, zepředu jdou, zepředu. Do piči, ty vole. Jdou tady zezadu, bacha, zezadu, zezadu, zezadu. Vole, to bude stran, chavu. Pojďme se stáhnout. Přežitek, přežitek. Jo, smoke. Tam smoke. Ne, šišo! Ty vole, to nebyl smoke! Co? Ty, krám, sorry. Ty vole, on to zapálí, to je piče. Záda, záda, záda! Dva na živu. Jsi skoro měl. Vypněte to, tři na živu. Ne, tři na živu, ty vole. Dva? Všichni jsou na živu. Nejsou všichni. Pět na živu. Ty vole. Nula, tak je to. Ty, ne. To jsem poslal s tím geočkem, ty vám se, že má smoke. Ty šišo. No. Stahujte se, už tam nebuďte. Zpátky, zpátky, všichni zpátky. Má pravdu, no, má pravdu. Vole. Dva na živu, ty vole. Až to no. Tady to je na pětec. Levá strana, paráky. Levá strana. Levý ze zhora. Pojďte se stáhnout, nebo i nám projdou, hoši. Tak tam položte maják, ty vole. Kam se vám stáhnout? Tam, že? Zbráníme, Ačku primárně. Gibirk prava, už pod satelitem, hoši. Teď se nedá použít majáky, vole. Pěkně, braťo. Levá, snipa. Levá, velká snipa. Já se nemůžu narodit na maják. Hoši, sekl se server? Ne. Z
jsou pod vysílačem. Napravo. Jsou pod vysílačem, ale jsou napravo. Na střeše. Spada. Nahoře, nahoře jsou. Jsou? Nary ne, vole. Tady, tady před náma. Spíšlo kavlivo nebo nějaký auto tam bylo. Minus. Kulomet. Jsou na tom satelitu. Padáky, padáky na vás, přímo na satelit. Jsou nahoře, na satelitu. Ty vole! Kurva. Jsem tady do toho druhého svý čtyřkole. Mám druhýho. Jsou nahoře na satelitu. Padá z něj. Padá dolů. Gibir. Gibir dole. Super. Označený, jo? Označený zleva. Nemám náboje, kdo má to? Padají pod věž. Pod věž padají. Pod věží mrtvý. Ale nemám náboje, ty vole. Kdo píči, má tady někdo? Trifku! Meku. Mám náboje. Já jsem nahoře. Střed? Jo. Procházejí střed na Bčku, jakoby. Skočil dolů. Vlevo snajpa. Vlevo za kopcem snajpa. Vlevo za kopcem nahitovaný. To je dost velký pub, vole. Je no. Jsem byl ještě jeden, ty vole. Kurva, kde jsou na ty věži? Jsem tam byl a tam nikdo nebyl. Jsi nepoubejvalýho Bčka. Furt jsou na věži, ty vole, někde. Ty vole, oni tam skáču někde. Jsou. Hned pod věži musí mít maják, protože to není možné. Tam nic není. Tak tam. Na věži. Jeden je napravo. Tři nahoře. Skáču rulu, bacha. Dole, tak Gibir, ale další je tam ještě. Ten se skákal, tam skáče padák. Tady nikdo není. To je od Flickera už je mrtvej. Jsou hned pod věži, tři. Jo. Po levé straně. Jo, skapu normálně. Mamo. Ale oni jsou u toho stromu. Označený. Pojďte, no dík. Oni skáčou na mě, ty vole. Pod věží Gibir 9. Přímo pod věží za ní. Mají maják napravo. Asi tak 50 metrů za věží, do něj hezky. Po pravé straně a hlídá ho snajpat. Takže je to. Ty vole, on je na věži. Ten je vlovo vepředu na věži jeden. Jsem tam vůbec se o tom nezaregistroval. To vám se tam lehne, ty vole. Vyp střed. Hráčky, hráčky. Ty píčo, to nejde přeskočit zase. Věží smutky. Vůbec nemáme to Bčko, ale vůbec, ani... Aha, tam prava. To Bčko jich tolik neřešil, jako je dobrý o tom tuď úsměr přejít čas od času, ale... Nemá takovou prioritu. Přesně, přesně, zláče se bude líp. Na věž, padaj. Prvá, furt, ta pravá, hodně tlačí. Ne, nechoď tam! Předběží. Oh, sorry, je tam maják. Mio. Ja. Jeden maják jsem tady zničil. Navíc, jak tam hodil ten granát. Čo, jo, maják je minus, dobrý. Věž, mu padá. Dobré. Levá strana čtyřkolka, druhá čtyřkolka, levá strana čtyřkolka. Kurde. Furt tady po mě nějaká snipa šije, vole. Levá strana čtyřkolka. Ty kálo, sniper tam napravo, bacha. Snipa to hlídá. Označený na levo úplně. Označený dva na levo. Jo, vidím. Levá, kopeček. Kovo to
Dneska, Narko. Jsou na středu vepředu hodně, ještě v tom korytu. Pravá, pravá víc. Pravá, pravá. Střecha brčka bývala. Označený, jeden. Pravo. Napravo minus, maják minus živágo. Další maják. Maják, maják na blízko. Flavo mají asi DMR. Označení, označení. Napravo. Flavo vepředu je hodně DMR. Padák pod věž. Padák, pravo, padák, úplně na pravo. Jo, vidím, vidím, mrtvý. Napravo, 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 jsou tři. A, před věží, tolky napravo. No, jak jsem ji zničil, jsou tam tři napravo. Počišo. Pojďme se když tak stáhnout, my tady jsme fakt hodně vytežený, jo. Smoc teďka dovolujeme. Nezvedali mě hlavně, jo, nemám na mě. Pravo, padák. Ježíš. OK. Tam je někdo vlevo úplně vepředu před večkem hodně vytažený. Pojďte se stáhnout, Amelie, nebuďte tak daleko. Jo, jo, já už jsem nalevo. Z mýho skladu, který má vyná. Kdo to tam je nalevo úplně vepředu? Ty vole. Čtyřkolka, no. Teď ho přejeli. Hyper, vole. Ne, přejeli, mě zastřelili. Ne, hyper, vole. Levá, levá. Levá. Značenej, levá úplně. Čtyřkolka pěšec, nalevo. Další podvěží. Ne, kde střelil, abych řekl, že někdo střelil, to je na čase. Trime. Co za čtyřkolka? Vyhoď náboje. Neprojela, neprojela. Neprojela náboje, no. Neprojela náboje si. To kouká. Před kory to snad. Pravá, pravá. Máš to tam přímo se sebou. To je píča ten Roko. Pravá, napravo, napravo tři. Napravo tři. Tak si taky smutlo. Dělejte napravo. Pod skálama. Dole pravou stranou tři. Ne, dolů si tady. Kde? Tam to se umřelo teďka. A nevím, kde je leva? Má tam maják střed. Kdo je prvá mač, tam prostě tři kredity, pojďme. Toto. Tři kredity, hoši. Tak snipy zaberte, kurba. Hezky. Mám ho. Poslední mače. Nikomu jsem ho vyžil na tom Bčka, kluci. Mě je možná zabil, ale nestřílel jsem čeho, no. No, takže teď by se měli proutočit, že? Postupně. No, tak